můžu já, protože jsem nebyla to znamení. Tak doufám, že já nepřijdu o tu hlavu. Smutnej král dnes tady vládne a potěšení nemá žádné. Smutné myslí netečou, plečou a po tváři mi slzy tečou. Kde pak je ta princezna, krásná, něžná, líbezná? Zase nic, žádná baba, ani šašek mě nerozesměje. Víte, šašek skončil v hladomorně, protože viděl můj důchodový výměr a mohl se strhat. No tak kdo mě rozesměje? Teď korunovat se, tak. Euro, babičku máme, korunu předá babička 2003. Paní Bohmutová, co vám přinesla účast v téhle soutěži? Tak účast v téhle soutěži mi určitě přinesla radost z toho, že se mi podařilo zvítězit, protože všechny ty účastnice finálového kola byly ženy, které měly dobrou úroveň, měly smysl pro humor, pro recesy, vytáhly ze sebe to nejhezčí, co v nich bylo. Takže ta pozice skutečně účastnice v téhle soutěži nebyla jednoduchá. Jaký byl ohlas okolí třeba, co tomu říkali vaši blízcí? Tak zprvu se mi to podařilo tak nějak utajit, vědělo to jenom nejbližší kruh rodiny, ale samozřejmě potom tak, jak vycházely v tisku informace, tak se to dozvídali i lidé kolem, takže mě zastavovali, přáli, ptali se, jak vypadala soutěž, co a jak. A v podstatě nenašel se žádnej závistivec, všichni mi přáli vítězství. Tak přeju, ať se letošní Eurobabička vydaří a děkuji za to, že jste přišli do Barev života. Naschledanou. Naschledanou.